Víte, co je ESD podlaha? Je to podlaha, která bezpečně odvádí elektrostatický náboj. Pokud pracujete s elektronikou, citlivými komponenty nebo ve výrobě, kde může statická elektřina způsobit problém, řešíte přesně tohle. Tahle ESD dlaždice je vyrobena ze speciálního materiálu, který umožňuje kontrolovaný odvod statického náboje. Nejde jen o povrch, funkční je celý systém. Dlaždice do sebe přesně zacvaknou a vytvoří souvislou plochu, která splňuje požadavky ESD provozů. Používá se hlavně tam, kde je potřeba mít prostředí pod kontrolou. Tady v Rybníku jsme realizovali přes 800 metrů čtverečních pro výrobu a sklad. Čistý, pravidelný prostor, kde je ESD podlaha součástí technologického standardu. Pokud řešíte stejný problém, vyplňte formulář pod videem. Pošleme vám vzorek a technické informace k ESD řešení.